Naše firma Dejme Diagnostik má 25letou historii, v současné době máme kolem 70 zaměstnanců, vyrábíme přístroje pro neurofyziologii a psychiatrii. Kromě České republiky, kde jsme s prodejem začínali, dodáváme do celého světa. Většinu dílů a komponentů se snažíme vyrábět na firmě bez použití subdodavatelů. Máme tak větší kontrolu nad kvalitou. Asus je pro nás nejlepší volbou z důvodu kompatibility, spolehlivosti a použitelnosti pro naši aplikaci. Ve spojení s naším přístrojem tvoří dokonalou symbiózu. Je to transkraniální magnetický stimulátor, slouží převážně k léčbě deprese. Momentálně se zkoumá další účely použití, například různé závislosti, klinická bolest a tak dále. Funguje převážně na bázi silného elektrického pulzu, který v cívce se mění v magnetický, tím ovlivňuje chování neuronů v mozku. Po několika sezeních použití magnetického stimulátoru a stimulaci mozku by se mělo u pacienta projevit snížení depresí a všeobecné uvolnění. V naší společnosti máme vlastní vývojáře, včetně designérů, kteří blízko spolupracují s lékaři anebo pracovníky, kteří právě používají tento přístroj tak, aby odpovídal co nejlépe jejich požadavkům. Důraz jsme kladli na jednoduchost a ovladatelnost systému, kterou jsme docílili díky použití Asus All-in-One. Je tam nainstalovaný software ovládající celý systém, včetně pacientské databáze. Ovládání probíhá pomocí dotykové obrazovky, kde je zajištěná snadná a okamžitá odezva. Systém dodáváme do celého světa, včetně mnoho univerzit a klinik pro výzkumné účely. Dostáváme pozitivní feedback právě jak na kompletní systém, tak i na jednoduchost jeho ovládání. Úspěch naší firmy je založený na silném týmu, který posouvá vývoj produktů díky použití nových metod a inovativních řešení. Hlavní výhodou Asus All-in-One je jeho spolehlivost, kompaktní design a integrace všech komponentů v systému, který nevyžadují externí počítač a tím zajišťují i menší potřeby na servis.